o jeho příspěvek představu neoliberalismu a commons. Evidentně se posouváme od obecnějšího ke konkrétnímu, protože v danou chvíli by měla promluvit Michaela Pixová, sociální geografka, s tématem právě městské commons, které už naznačil Arno Šlovák, a tím se bude Míša věnovat samostatně. Děkuji za slovo. Já teda mnohem na Arnošta asi navážu, akorát to v podstatě budu mít všechno soustředěné přímo do toho prostoru města. Já tedy bych chtěla mluvit především o tom, jakým způsobem jsou commons v rámci městského prostoru distribuovány a jakým způsobem vlastně lze těchto commons nebo způsobem, který ty commons dávají lidem k dispozici, jak si ovládat a disciplinovat obyvatelstvo pro své vlastní zájmy. A dál bych se potom chtěla podívat na to, jakým způsobem vlastně můžou lidé se bránit tomu, aby s těmi commons bylo zacházeno tímto způsobem. Tak, nebo jakým způsobem můžou nějak vlastně si ty commons nárokovat pro sebe zpátky. Takže co jsou to vlastně teda ty? Já mám tradičně PowerPointovou prezentaci, takže doufám, že budu schopná o tom hovořit nějakým plynulým způsobem. Takže co jsou to vlastně ty městský commons? V zásadě lze říct, že tedy městský commons jsou jakékoliv druhy sdíleného prostoru, který se nachází právě v tom městě. Můžou to tedy být nějaké třeba nemovitosti, budovy, pozemky, veřejný prostor, instituce, ale také vlastně přístup ke zdrojům, které nám tyto prostory mohou zprostředkovat. Takže není to třeba jenom právě půda, ale může to být třeba právě i ta možnost někde bydlet, možnost vůbec někde provozovat nějakou svoji vlastní potřebu. To, že třeba potřebujete nějaký prostor, nejen kvůli tomu, abyste si tam vypěstovali řetvičku, ale abyste tam třeba mohli si rozložit nějaký stánek a něco tam třeba, já nevím, nabízet nebo předvádět nějaké své umění a podobně. Může to být třeba taky místo, kam se můžete dostat, abyste získali někde tomu třeba vzdělání, ale můžou to být třeba taky památky, které jsou nějakým odkazem na naší společnou minulost a ke kterým třeba my bychom chtěli mít přístup a v dnešní době bývá často tendencí památky tedy jaksi privatizovat a vlastně lidem znemožňovat ten přístup. Ale k tomu to by předbíhalo. No, jinak tedy v historii se vlastně druh a rozsah těch commons měnil. Měnila se v podstatě i definice commons a způsob, kterým ty commons můžeme využívat a rozhodovat o nich. Co je, myslím si, právě asi takovým klíčovým prvkem toho mého příspěvku, že nejde jenom o to, co vlastně commons je a co není a jaký commons vůbec jakoby máme k dispozici, ale také jakým způsobem a do jaké míry o nich vůbec můžeme rozhodovat. Tak. Připadá mi dost často, že se ve vztahu ke commons tak nějak jakoby vracíme k nějaký iluzorní minulosti, že si představujeme, že dřív to bylo jinak, že bylo všechno sdílené a že třeba lidé zkrátka by měli nějakým způsobem vlastně jakoby znovu si říct o to, co jim kdysi dávno patřilo a k čemu měli přístup. Bohužel takový systém, ve kterém lidé měli tedy větší přístup k obecně sdíleným statkům, se nacházel tedy v jakýchsi dávných dobách, kdy ještě nebyly tedy ty commons ovládány různými státními režimy. V podstatě můžeme třeba, spousta lidí dneska právě vzpomíná na to, že během bývalého režimu bylo těch obecních statků možnost vlastně přistupovat k těm nebo získávat nějaké obecní statky nebo obecně sdílené zdroje mnohem větší než dnes. Ale je důležité si uvědomit, že i za toho bývalého režimu, tedy za toho komunistického v podstatě, byly ty commons nějakým způsobem zneužívány k nějakým mocenským tedy zájmům. A v podstatě i ten přístup k těm statkům byl do značné míry tedy
určován nějakým režimem a nebyl zdaleka tak svobodný, jak bychom si třeba představovali. No, takže tady na třeba mám, já tam vždycky mám taky jako obrázky, tak já vždycky tak nějak jako popíšu, že třeba v tom feudalismu v podstatě to je takové město, to feudální nebo to středověké město bývá dost často označováno za takový ten ideál toho města, kde ty lidé opravdu jako sdíleli ten veřejný prostor a mohli se na tom, já nevím, potkávali se třeba na náměstí a tam byl nějaký trh a každý tam mohl si provozovat to, co chtěl, ale to zdaleka nebyla pravda. Určitě by v takovém prostoru člověk nebyl až tak svobodný, jak si třeba dneska představujeme, ale určitě by tam neměl tak obrovské možnosti, jak možná si velmi myslíme. K tomu se ještě potom vrátím v souvislosti s teoriemi třeba Henriho Lefebvre, který dost často se právě obrací k tomu středověkému městu, jako k jakémusi ideálu městskosti. No, potom asi, no, dobrá, radši ty obrázky nebudu zase detailně popisovat, to asi každý si představí. No, je zajímavé, že v podstatě to městské prostředí slouží jako jakýsi takový kulisy, které elity, které jsou u moci, anebo elity tedy ekonomické, mohou využívat jako nástroje pacifikace a podmanění obyvatelstva. A velice úspěšná v tom byla třeba právě keynesiánská ekonomika, ke které taky vlastně dneska se dost často jak si obracíme jako k jakémusi dávnému ideálu, že v té době tedy městský rozvoj byl opravdu řízen v zájmu obyvatelstva, protože ta v tomto systému, v tom režimu byly zajišťovány všechny možné služby, v podstatě bylo k dispozici, byly různé sociální jistoty, lidé měli spoustu, v podstatě žili v materiálním dostatku a je tedy důležité si uvědomit, že v podstatě tohleto nastavení nebo ten, to město, které fungovalo tímhletím způsobem, tak byla v podstatě taková jakoby mašinérie, která v zásadě ty lidi zneužívala nebo využívala jako tedy producenty a konzumenty. To znamená, že lidi vlastně byli pacifikováni tím dostatkem a tím materiálním blahobytem, těmi sociálními jistotami a v zásadě se chovali jako takový ovečky, kteří na tom participovali a byli ochotní tedy redukovat tu svoji roli v této společnosti na ty producenty a zároveň konzumenty svých vlastních produktů. Dá se říct, že v podstatě velice podobný to bylo i v komunistických režimech, nicméně tam tedy ty prostředky, jak ty lidi pacifikovat, byly trošku omezené, takže ti lidé se časem zkrátka naštvali, že to město, ve kterém žijí, pro mě není až tak blahobytné, jak by se třeba představovali. No a v zásadě oba dva tyhle ty režimy nakonec skončily, protože elity v nich měly poměrně omezené možnosti bohatnout právě tím, že se ty obecné statky mnohem víc distribuovaly mezi lidi. No, potom tedy v podstatě už na přelomu 70. a 80. let se dostáváme do neoliberálního kapitalismu, kdy tady se zásadním způsobem mění model městského vládnutí. A to ať už model vládnutí tedy v podstatě, ať už z toho keynesiánského města nebo z toho komunistického města vlastně se přechází z manažerského a administračního modelu na model podnikatelství. To znamená, že městské vládnutí již neplní funkci jakéhosi řídícího orgánu veřejného blaha a mnohem víc se začíná zaměřovat na městské podnikání a na meziměstskou konkurenci. Městský rozvoj najednou začíná mít úplně jinou podobu. V podstatě městský podobu toho města a to, jak se rozvíjí, určuje de facto tedy vláda neviditelné ruky trhu. Přičemž zde zásadní
roli hraje tedy důležitost investic do produktivního kapitálu a zesilující role urbanismu v kapitalistické produkci. V podstatě s tím, jak se přešlo, tím, jak docházelo k deindustrializaci, tak vlastně produkce nebo vytváření kapitalistické nadhodnoty již přestalo být záležitostí tedy nějaký tovární výroby, ale ta kapitalistická nadhodnota se vlastně začala vytvářet přímo v rámci městského prostoru. Teď se mi to tady trošičku rozkočilo, to se omlouvám. Tak já se ještě podívám do svých původních papírů. No, takže tady vlastně vidíte takový obrázek, takový schéma, který by se dalo popsat jako tedy schéma takzvané kreativní destrukce, kdy tady vlastně ve chvíli, kdy neustále něco stavíme, vytváříme, tak vytváříme tedy ekonomický růst, vzniká nám nějaká nadhodnota, nicméně potom je opět potřeba to, co jsme vytvořili, zase znovu zničit, abychom zase znova mohli, tedy, aby se ten cyklus neustále obnovoval. Co je taky zajímavý právě třeba na tom investičním, nebo na tom produktivním kapitálu v urbanismu, tak je, že vlastně náhle se nadhodnota velice často vytváří ne s pomocí nutně jenom nějakých materiálních věcí nebo jako s pomocí nějakého nově vytvářeného prostoru, ale tím, jakým způsobem s tím prostorem dál operujeme. To znamená, že vlastně my vytváříme zisk nebo nadhodnotu tím, že ten prostor třeba dál pronajímáme, že s ním spekulujeme, nebo že ho dál prodáváme tedy za víc a víc peněz, nebo že vlastně vytváříme různé finanční produkty, kde tedy vznikají různé fiktivní částky peněz, který vlastně se točí v té ekonomice a vlastně v tom obchodu tedy s tím prostorem. No, takže v zásadě jako by se dalo říct, že v dnešní době ty města, ve kterých my žijeme, tak jsou prostorem, který se uspůsobuje téměř zcela potřebám velkých korporací. A v zásadě tedy dochází k značnému úbytku commons, protože ty korporace potřebují co nejvíc prostoru zabrat pro ty svoje účely, pro ten jejich druh obchodování s tím městským prostorem. No, tak to už jsem tady říkala, že kapitalismus ovládá produkci prostoru díky své schopnosti vytvářet nadbytek. To asi, kdybyste se bavili s jakýmkoliv, třeba i současným politikem pražským, tak vám v podstatě jakoukoliv intervenci do městského prostoru vždycky dokáže pravolně zdůvodnit tím, že zkrátka je potřeba dělat v tom městě to, co vydělává, to, z čeho lze získat nějaký zisk. Tady je tedy důležité taky si uvědomit, že ty města jsou tedy v dnešní době vytvářeny tak, nebo v dnešní době, vlastně v zásadě v jakýmkoliv režimu ty města mají funkci jakéhosi udržovače status quo. V podstatě jsou to takové tedy kulisy, ve kterých probíhá ten systém tak, jak má, tak, jak vyhovuje těm elitám. Ty města sama o sobě vlastně jsou tou lokalitou, kde nejenom tedy dochází k vytváření té kapitalistické nadhodnoty, ale zároveň ti obyvatelé, kteří v tom městě žijou a to město využívají, tak se úplně přesně chovají podle těch šablonek, který ten kapitalismus k tomu, aby fungoval, potřebují. To znamená, přistupují na to, že budou pracovat pro ty korporace, přistupují na to, že si budou kupovat byty od těch korporací, přistupují na to, že si budou půjčovat ty půjčky, ty hypotéky na to, aby ty byty v těch, které ty korporace stavují, aby v nich mohly bydlet. A vlastně celý ten jejich život se tedy odehrává v takovýchto velice úzce vymezených kolejích. No a v podstatě, co je taky důležité, je, že
lidé mají velice omezenou možnost rozhodovat o tom, jak to město bude vypadat, protože většinou o tom městě právě rozhodují jenom ty elity, který v jejich zájmu je, aby tento status quo zůstal zachován. A v podstatě stačí, když ostatní lidi jenom umlčí nějakou iluzí o svobodě, třeba o dost často se ta svoboda ukazuje tedy na svobodu volby, to znamená svobody volby, svoboda volby konzumu. Můžete si vybrat, jestli budete bydlet v kondomíniu nebo já nevím, ve starém bytě někde, můžete si vybrat, jestli se najíte v Burger King nebo v McDonaldu, tak to je asi tak zhruba ta svoboda, která spoustě lidem stačí v tom městě. No, teď tedy známý koncept Right to City, nicméně asi by se tady měl aspoň krátce objevit v souvislosti tedy s tímto tématem. První, kdo s tímto konceptem přišel, byl francouzský marxistický sociolog Henri Lefebvre, který v zásadě tedy už v těch 60. letech značně kritizoval už to modernistické město, jakým způsobem funguje. A že vlastně tedy ti lidé, co v těch městech žijou, tak vůbec nemůžou nějak ovlivňovat městskou politiku ani tvorbu městského prostoru, který obývají, že to jsou v podstatě jenom takové figurky a ti ostatní, že vlastně ti obyvatelé toho města v zásadě akorát umožňují, aby ti bohatí mohli ještě víc bohatnout a v podstatě to kapitalistické město tedy produkovalo především značný tedy odcizení lidí od svého vlastního prostoru, nejenom od práce, kterou oni vytváří, ale zároveň od prostoru, který jsou nuceni obývat. Nebo nemají možnost obývat jiný. No, v podstatě v tom kapitalistickém městě naprosto převažuje směna hodnota prostoru nad hodnotou užitnou. Takže jakýkoliv druh prostoru, který ve městě se nachází, tak vždycky, když se objeví nějaká možnost, jak na něm profitovat tedy ekonomicky, tak to bude mít větší váhu než to, že ten prostor třeba slouží lidem k nějakému uspokojování nějaký potřeby nebo nějakému konkrétnímu užitnému účelu. To město tedy je redukováno na jakousi tedy infrastrukturu, která umožňuje pouze nekonečný konzum a hromadění. Henri Lefebvre tedy byl vlastně autorem té teze o tom, že kapitalismus vykořisťuje lidi jako producenty, konzumenty a konzumenty produktů a konzumenty prostoru. No a co třeba taky Henri Lefebvre velice rozčilovalo, bylo to, že lidé postupně ty města opouští, protože ty města byly do značné míry zničené industrializací a komercializací. A vlastně i ty lidské vztahy v těch městech byly tedy velice odcizené, takže ti lidé začali postupně z toho města odcházet a hledat nějaké jiné, lepší životy mimo město. A on tedy, jak jsem už říkala, se dost často vztahoval k ideálu nějakého středověkého města, kde tedy on měl pocit, jako že ty vztahy ještě fungovaly dobře a ty lidi nebyly odcizení od své práce. Ale samozřejmě to diskutabilní. Nicméně ten jeho koncept Right to the City je zároveň voláním po obnovení někdejší společenské, politické a kulturní funkce centra města. On se hodně často stahoval především právě k centrum měst, protože ty centra, to už to vidíte třeba i na Praze, že jsou v podstatě nejvíc exploatovaný tou kapitalistickou doktrínou. No, tadyhle mám zase na nějaký takový obrázky, kde vlastně jako by se snažím nějak jako ilustrativně znázornit, jak ty lidi tam fungují vlastně jako takový ovce, jo, když vidíte nahoře, tak to je ta průmyslová revoluce, jak ty lidi jdou v řadě všichni do té továrny, pak se teda ubytují v těch domečkách, který pro ně ten továrník vyrobil. A pak dál zase vidíte nějaký třeba supermarket, jak tam ty lidi všichni běhají a nakupují.
zkrátka jsou to vlastně na těch černobílých nebo černobílých fotkách jsou to především ti producenti a pak tam dole jsou to hlavně ty konzumenti. No, potom Guy Debord tedy, to je člověk, který ho asi nemusím představovat. Já ho tady mám krátce zmíněný, hlavně z toho důvodu, že on byl jedním z velkých kritiků toho, jak ty města fungují, nebo vlastně už ty modernistické města v těch 60. letech považoval za velice nelidská, předvídatelná na v podstatě lidé se v nich tedy opět chovají úplně naprosto předvídatelným způsobem, jako ty figurky, které teda ten kapitalismus využívá pro své potřeby. A on tedy byl autorem různých technik, jak lidé můžou tyhle ty zajeté vzorce chování v tom městě, anebo třeba zajeté vzorce produkce města narušovat různými subverzivními technikami. Já to tady zmiňuji především z toho důvodu, že se to dá vlastně považovat za nějakou určitou, nějaký určitý druh jakoby kamenik, protože když v tom městském prostoru najednou se rozhodnete udělat něco neočekávaného, něco subverzivního a nějak ten prostor využít jinak, než jak se od vás čeká, tak vlastně už si ho nějakým způsobem trošku jakoby přivlastňujete a zpochybňujete tu propagandistickou třeba funkci nebo tu utilitární funkci toho městského prostoru, který jinak slouží jenom pro tu produkci a vytváření té nadhodnoty. No, tak tady mám takový jako jenom zase ilustrativní obrázek toho, jak vlastně nahoře to je fotka od nás z Malešic, kde nám developeři postavili jakýsi baráky a ohraničili to kdysi dávno takovým jakoby spektakulárním plotem, kde vlastně se vyvíje jakýsi spektákl nějakého ráje městského, kde tedy jsou ty panáky, ty kondominia obklopený džunglí a mořem a nějakým jezírkem z Lekníny a Leguány. A vlastně to je teda jakoby ukázka vlastně toho nějakého toho druhu té pacifikace toho člověka, jako kupte si u nás úžasný byt za 3 miliony, budete prostě, váš život se bude podobat ráji. No a pak dál fotka z Frankfurtu, kde se vidět třeba nějaký příklad právě toho detourman, té subverze toho prostoru pomocí street artu. Tak, další důležitá osobnost, která pojednávala konceptu Right to the City, nebo práva na město, byl Peter Markuse, nebo tedy stále ještě pořád žije, což je tedy syn Herberta Markuse, podstatně známějšího otce. A ten tedy vyslovil důležitý teze o tom, že různé potřeby a aspirace, které lidé mají, tak v tom městě nejdou uspokojovat nejenom na základě nějaké ekonomické deprivace, ale třeba i na základě odcizení těch lidí na bázi jiné odlišné kultury, nebo třeba jiné odlišné rasy, etnicity, jiného genderu, nebo jiného životního stylu a podobně. V podstatě ty města jsou do značné, ty neliberální města jsou do značné míry tedy velice rasistická, patriarchální, heteronormativní a panuje tam jakási tedy představa, že potřeby lidí, obyvatel v tom městě stačí uspokojovat pomocí konzumu, což ale samozřejmě není pravda, protože jednak konzumem nelze uspokojit všechny lidské potřeby a za druhé spousta lidí nemá přístup k tomu, aby mohli konzumovat, nebo ne, ve stejné míře. No, takže zkrátka řešením tedy podle Lefebvre je nějaký úplně, já se umožu, tady mám takhle úplně rozpadlý ty nějaký úplně nový vyjednávání lidských svobod a práv ve vztahu tedy ke schopnosti participovat na vytváření a užívání městských prostorů. To znamená, že zkrátka my bychom měli být schopni určovat tu podobu toho města a to, jak to město budeme užívat.
Měli bychom mít možnost demokraticky kontrolovat tvorbu toho prostoru, ve kterém potom jsme zároveň nuceni žít. A bylo by tedy, mělo být možné v tom městě uspokojovat různé potřeby. Tady zase třeba vidíte obrázky, třeba, já nevím, jak se lidi dívají na nějaké promítání někde na střeše nějakého baráku, nebo že si udělají party na ulici, nebo že třeba dělají nějaký guerrilla gardening na ulici. Možná, že už to jsou takový trošku jako hipsterský, jakoby, já nevím, už prostě to je takový klišé, že jako si uděláme teda záhonek na ulici a pak si tam pustíme film. Ale když třeba byste potom se bavili s těma lidma, kteří se snaží tyhle věci provozovat, tak třeba to stojí úsilí vůbec sehnat na to povolení, tak byste zjistili, že to jako by si to určitý míry může být docela subverzivní dělat i takovýhle věci. No, jinak já bych se trošičku tady víc zaměřila především na veřejný prostor. Veřejný prostor samozřejmě jsou tedy, asi bych řekla, že to je takový to úplně nejtradičnější commons, ty nejtradičnější obecně sdílené statky ve městě, ale zároveň se na nich nejlíp dá ilustrovat to, jak poslední dobou rapidně ubývají. A nebo postrádají tu svoji funkci, tedy tu svoji veřejnost. Takovými veřejnými prostory jsou především ulice, tedy náměstí, tržiště, památky, parky, veřejné budovy. A podle zákona bychom měli mít k těmto prostorům neomezený přístup. A měli bychom taky vlastně my jako veřejnost mít možnost určovat pravidla, která v těchto prostorách platí, bohužel, ale když se pak na to podíváte, tak často ty pravidla třeba určuje veřejnost, ale ta veřejnost je už nějakým způsobem semletá tou kapitalistickou retorikou, takže oni vlastně ty pravidla chtějí určovat vlastně ve shodě s těma elitama, by se mohlo říct. No a veřejný prostor tedy by měl už ze své podstaty umožňovat shromažďování a interakce veřejnosti. A mělo by být možné, aby se v něm odehrávaly aktivity, které jsou důležité pro nás, pro naši kulturu, pro lidskou společnost. Což opět se úplně tak neděje, nebo se to děje za různých kapitalistických podmínek a podobně. No, takže v zásadě tedy veřejné prostory poslední dobou, zejména tady v tom neoliberálním nastavení městského vládnutí, ubývají. A to zejména tedy na úkor prostorů polosoukromých a soukromých, když jsou pravidla určována především majiteli těch prostorů. Můžou to být třeba nějaká muzea, galerie, obchody, nákupní centra, zámky, hrady, hradby. Jo, hradby, to jsem asi chtěla napsat hrady. Tak. Nicméně tam už ten přístup není tak volný, je do značné míry regulovaný. A vlastně je možné tím, že jsou ty prostory tedy privátní nebo semiprivátní, tak je možné je kontrolovat a lépe komerčně využít tím, že právě o nich nerozhoduje ta veřejnost. A dost často tedy se setkáváme s tím, že ty prostory, a nejenom ty semiprivátní a privátní, ale i vůbec jakoby ty, které stále ještě považujeme za veřejné prostory, bývají tedy kolonizovány komerčními aktivitami a různými privátními zájmy. To můžeme třeba stáhnout i na výskyt reklamy v prostoru. No a vlastně tady vidíte třeba na obrázku, když třeba Hyundai měli zabrali celý staroměstský náměstí pro nějaké svoje vlastní komerční aktivity. No a dále potom tam vidíte třeba na dalším obrázku, jak tady vlastně vpravo dole, to je nějaká gated community a vlastně i ten Central Park Praha je tedy gated community, takže nějaký druh uzavřeného prostoru. Aha, to jo, tak to si bude chvíli, každému moc mluvit dlouho. No takže vlastně ten veřejný prostor, jakoby dneska by všichni chtěli, aby spíš tam ty lidi tak spíš jenom tak jako chodili na návštěvu, aby tam jako nic moc nedělali, aby tam pokud možná jenom konzumovali a aby tam tedy vlastně vůbec nebyli ti, kteří tam nekonzumují a kteří tam třeba
chtějí, dejme tomu třeba přespat, nebo já nevím, prostě tam dělat něco jiného, než tam jenom přijde zase vody. Tak tady jsem nějaký jako obrázky. V současnosti tady dost často ty se pohybujeme v takovým jakoby, a to taky atmosféře, kdy vlastně lidé se hrozně bojí v tom veřejném prostoru, že tam jakýkoliv nebezpečí, čímž je vlastně legitimizováno to, že se ty prostory sekuritizují. Neustále se zvyšuje počet různých hlídacích agentur, bezpečnostních kamer a podobně. A no, já to trošičku tady urychlím. V podstatě z toho veřejného prostoru se poslední dobou stále víc ztrácí skutečný život, čímž se vlastně jakoby paradoxně stává víc nebezpečný, protože není tedy pod permanentním dohledem nějakých komunity, která ho užívá. A no a zajímavý je, na co bych ráda upozornila, je tedy Don Mitchell, který taky se jmenuje právu na město, tak ten tvrdí, že vlastně to právo na veřejný prostor nikdy nebylo úplně garantováno a že vlastně naším úkolem je tu sociální spravedlnost dosahovat bojem. Takže velmi důležitou roli má tedy občanská společnost a radikální aktivistická hnutí, která by si měla nějakým způsobem ten svůj přístup k těm veřejným prostorům vybojovat. Teď se dostáváme teda už k závěru a to jsou městská sociální hnutí. To je mimochodem tedy vlastně téma mého současného výzkumu, kterým bych se měla v následujících letech věnovat. A konkrétně tedy v České republice. No a ty městské sociální hnutí, ten koncept sám o sobě je docela komplikovaný, jo? Co vlastně ještě městské sociální hnutí je a co už není, ale tím teď nemáme čas bohužel se zabývat. Nicméně jsou to hnutí, které se převážně zabývají různými městskými tématy. Opět je otázka, co je městské téma, jestli to, co jakoby je městský prostor, anebo to, co se nachází v rámci města. No, nicméně dost často tedy tato hnutí bojují o živobytí, o dostupné bydlení, o různé tedy zdroje, o právo ovlivňovat městskou politiku nebo produkci městských forem a život sociálně a ekonomicky spravedlivé, nebo bojují tedy za život sociálně a ekonomicky spravedlivé společnosti. Dokonce už i v rámci tedy těchto aktivit vznikla Světová charta o právu na město, jejímž účelem je dosáhnout uznání a právní vymahatelnosti práva na město jakožto nového druhu lidského práva. Tady jsem teda ještě dala odkaz na webovou stránku organizace Right to the City, která sdružuje všechny americké grassroots, nebo ne všechny, ale jakoby takový ty důležitější iniciativy a hnutí, které se v Americe nachází a operují a bojují za různá městská témata. Tady mám ilustrativně pár obrázků, třeba nalevo nahoře, tak to je organizace Picture the Homeless, kde tedy newyorští bezdomovci okupují domy a to je tedy jejich druh akce. Potom třeba jiná organizace z New Orleans, Safe Streets, to jsou zase místní komunity, které se spolčují a bojují za to, aby vlastně v těch jejich uvozovkách, getech nebyla příliš vysoká kriminalita a aby s tou kriminalitou nebylo zacházeno nějakými represivními způsoby. Dál potom vlevo dole vidíte, to je z Bostonu, zase místní Right to the City buňka, kde tedy se sešli lidé, jejichž domy mají, nebo jejichž domy byly vlastně exekuovány bankami. No a potom ještě dole vpravo, tak to je třeba takový typický anti-foreclosure tým, neboli tedy tým lidí, který vždycky, když někomu v Americe hrozí, že mu má banka sebrat dům, tak
se zkrátka tenhle ten tým plus další třeba přátelé sejdou a ten dům obklopí a vlastně ho jakoby brání, vytvoří takovou jakoby domobranu. Potom tady to jsou nějaké ukázky tedy ze zemí třetího světa, kde vlastně spousta lidí žije v různých neformálních sídlech, v různých tedy budovách, které se třeba postavili bez jakýchkoliv povolení a bez toho, aniž by si třeba koupili tu půdu pod těma svýma budovama. A pak tady třeba může přijít nějaké rozhodnutí na vládní úrovni, že se zkrátka má třeba celá nějaká čtvrť, nějaký slam srovnat se zemí. A ti lidé tedy bojují opravdu všemi možnými prostředky za to, aby nebyly vysidlováni tímto způsobem. Pak tady mám takový další ilustrace, třeba z parku Gezi. To je taková hezká ukázka toho, jak lidé brání svůj park právě v Istanbulu před tím, aby byl zastavěn nějakým zkrátka developerskýma projektama. Nebo třeba v Berlíně, kdy místní lidé, zejména z Kreuzbergu, velice aktivně bojovali proti developmentu Mediaspre, a kdy vlastně byla tam určitá tendence vytvořit z této části Berlína takovou jako velice, jak to řekla, komerční čtvrť pro bohaté. No a pak tady třeba ještě do těch městských hnutí se vlastně dá zařadit i různý hnutí, třeba který usilují o okupování například továren, to znáte asi z Argentiny, tady zrovna tato fotka je z Řecka, kde tedy k tomu taky docházelo, nebo ještě dochází, že lidé zkrátka hromadně si přivlastňují továrny, v nichž pracují a který zkrachovali. No a pak tedy městská sociální hnutí v Česku, no, tak to je teď moje téma, který je dost jakoby, ještě se o tom zase tak, vlastně se tím zatím nikdo moc nezabýval. Zajímavé je, že u nás by se dal za určitý takový mezník, kdy se začaly vyskytovat, považovat tedy rok 2010. To hodně souvislo tenkrát s volbami, kdy opět vyhráli ODS a vytvořili koalici s ČSSD. No a nicméně teda ta česká sociální hnutí, městská sociální hnutí, já bych jim především asi vůbec ani neříkala sociální hnutí to asi úplně není, proto to mám v úvozovkách, ještě jsem proto nevymyslela nějaký vhodný sjednocující název. Nicméně, co je třeba u nás takového typického, je to, že se u nás ty různé iniciativy snaží bojovat především za různé středostavovské zájmy, nebo za různý, dost často tam figuruje takový ten not in my backyard syndrom a málo kdy bývají schopni tedy mobilizovat větší množství lidí. V podstatě úplně schází radikalita, ať už z hlediska toho, co požadují, nebo i z hlediska toho, jakými aktivitami těch svých cílů dosahují. Nejpopulárnější je u nás především různý druh lobbingu. Já neříkám, že to neexistuje v jiných zemích, samozřejmě jinde to existuje taky, že se zkrátka lobuje, chodí se na radnici a chodí se zkrátka, dělá se osvětová činnost, dělají se různý přednášky. To děláme třeba my jako právo, samozřejmě, že taky děláme lobbing, taky děláme osvětovou činnost. Dost často některé ty iniciativy se snaží protestovat takovými různými zábavnými formami, že třeba zaberou prostě nějaký prostor, třeba nábřeží, že to se dá taky považovat za určitý druh protestu, jako my chceme, aby tady nejezdili auta, chceme, aby tady chodili lidi, tak my vám ukážeme, jak by to bylo super, kdybychom tady mohli všichni hromadně kutumovat ve stáncích a tancovat, já nevím. Ale samozřejmě tím se to nesnažím nějak jako úplně schazovat, protože jsem toho taky součástí těch deradikalizovaných iniciativ. No a v podstatě by se dalo říct, že v Česku je jediné hnutí, které lze považovat za radikální, ať už především z hlediska požadavků, tak jsou právě tedy anarchisté, skoteři a jejich příznivci. A i ti tedy prochází určitým vývojem vlastně,
teprve až v poslední době začalo docházet u tohoto hnutí k tomu, že začali propojovat své síly i s jinými deprivovanými skupinami obyvatel, což vlastně jakoby třeba dřív nebylo tak typický, určitě na 90. letech. To dost často ti skvoteři především bojovali za své vlastní zájmy, tedy mít nějaký skvot sám pro sebe. A teď už teda to začalo mít tento přesah, což mě velice těší. O tom nám asi něco řekne víc Lenka. No a tady to je úplně poslední slide. To je jenom jako, že bych chtěla upozornit na takový jakoby zajímavý fenomén, který se vyskytl v Seattlu. Když už teda jakoby se tady máme říct, jaké jsou nějaké možnosti, jak vlastně si ty comments znovu získat pro sebe, nebo jak o nich moci rozhodovat, tak tím, že vlastně jakoby obecně pro Kamenci je asi výhodnější spíš nějaká menší třeba komunita, nějaký menší sídla, kde je do značné míry decentralizovaná moc, ale my asi všichni víte, že žijeme v době, kdy teda na světě se diskutují obrovský několika milionový města. A teď jak si teda získat vlastně, jak ty Kamenci si pro sebe usurpovat v takových obrovských městech. V Seattlu se to třeba povedlo docela dobře, když zatím je to ještě pořád věc, která se vyvíjí a ještě neskončila, ale v Seattlu existuje jedna část města, vlastně celý jižní Seattle je naprosto zamořený nějakými tedy různými fabrikami, je tam taková řeka velká, která tam proudí vlastně ze skalistých hor a to je úplně totálně jako zanesená a špinavá. A v podstatě americká vláda rozhodla o tom, že ty korporace plus to město, které tedy tuhle tu čtvrť obrovskou v podstatě zničili a udělali z nich takové úplně takové místo k nežití, takže by měli teď vlastně ze svých peněz celou tuhle tu čtvrť revitalizovat. No a místní obyvatelé si řekli, že zkrátka nechtějí, aby se to oni udělali po svém, že chtějí zkrátka, aby oni mohli rozhodovat o tom, jak ta čtvrť bude nově vypadat. A vlastně je tam strašně zajímavé, že se spojili já nevím, několik desítek různých organizací, které čítají třeba Indiány, migranty, matky s malýma dětma, nebo nějaký třeba dětský oddíly, skautský, nebo jo, vlastně úplně strašně obrovská diverzita různých iniciativ. A oni se všichni spojili do jedné obrovské koalice, kde tedy se jim podařilo vytvářet, společně jakoby produkovat představy o tom, jak by ta lokalita měla vypadat a jak, co tam oni chtějí dělat, co by v ní mělo být. Tak třeba jeden takový příklad, co se tam třeba udělalo, je, že udělali obrovský park na jídlo, jakože vlastně tam v tom parku se pěstuje zelenina, jsou tam ovocní stromy a vlastně můžou tam chodit úplně všichni konzumovat ty potraviny. Ty potraviny jsou takým jako hezkým hezkou ukázkou Kamenc, která se poslední dobou dost snaží, jako hodně iniciativ se snaží to i produkovat do toho městského prostoru, tu produkci tedy potravin. No, takže já myslím, že asi už jsem toho řekla dost. Tak, všechno.